a chtěli byste poznat tajemství smrti? A jak je můžete najít, když je nehledáte v srdci života? Sova, jejíž oči přizpůsobené noci jsou ve dne slepé, nemůže odhalit tajemství světla. Chcete-li opravdu spatřit ducha smrti, otevřte do kořán své srdce tělu života. Neboť život a smrt jsou jedno, stejně jako jsou jedno řeka a moře. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, dášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý z krízí se pozvolí. Modlitba má, ta ať promlouvá srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak nás. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, dášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Ten Vašek Havel, jak teď umřel, že musela se stát tak strašná věc, že se ten národ dal dohromady. Já měla to štěstí, že on přišla k Berichovi v 58. a on tam nosil kulisy. On nesměl studovat, že je z bohaté rodiny, tomu komouši zakázali, takže od té doby kluka znám, pak mohl studovat, pak byl na zábradli, hráli se mu ty hry a tak, a pak už to všecko. A jak měl vyzařování úplně takový, v té právě on měl on ego, ale on měl takovou samozřejmost, jakože by to právě on byl přesně tak. A my jsme bydleli, tam se postavili baráky divadla ABC jako družstvo soudě. On hned tam vedle mě bydlel, já v Dejvicích taky, takhle přes zahradu. Takže tam měli, a on byl milej, tam byli furt ty policajti, hlídali, ještě než byl zase v Krymi. Takže on je pozval na kafe a tak. No a pak v tom krematoriu taky mě řekli, tak jsem tam něco tam, u ty rakve, pak něco tam se mu tak se s ním rozloučil. No. Tak je tam, už tak tam běhá s těma ostatními. Strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou.